děti se modlí o pokoj ve světě. Modlíme se, Bože, náš Otče, ukončí tuto válku, kterou Putin a jeho agentové bojují proti lidem z Ukrajiny. Dnes je to proti Ukrajině, příště to bude proti jiným zemím. Kéž Bůh zastaví všechny tyto války, Panna Maria to může učinit. Modleme se k ní. Zasvěťme Rusko jejímu neposkvrněnému srdci a nejsvětějšímu srdci Ježíšovu. Dvěma srdci lásky, aby ukončili tuto válku. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaná plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšná, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Otče náš, ten jsi na nebesi, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vzdější, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky, věku. Když kulka je vystřelena, když bomba je vložena, může zabít kohokoliv, děti, matky, otce, mladé, staré. Nevinná krev je prolévána. Všichni jsou děti božími. Někteří Rusové proti tomu protestují, proti válce, ale jsou zatčeni. Bože náš Otče, prosíme tě, změň srdce zlých lidí, kteří zapříčinují válku. Vlož pokoj do jejich srdce, pokoj, který ty jsi, Pane, přislíbil, pokoj, který svět nemůže dát. Prosíme tě, Pane, dnes dvě srdce lásky, zasvěcujeme se vám a celý svět, abyste zastavili tuto válku. Ježíši Maria, miluji vás. Smilujte se nad námi, zachraňte všechny duše. Amen. Srdcí lásky v jazyce Ibu, v rodném jazyce otce Monforta.
naší základní školy, které k nám chodí každý čtvrtek, se modlit. Tak my se zvláště modlili za pokoj ve světě a ukončení války mezi Ruskem a Ukrajinou. Počátku i nyní i vždycky a na věky věku. Amen. O srdce lásky, o srdce navždy spojené v lásce, dejte mi schopnost stále vás milovat a pomáhejte mi, abych mohla naučit druhé vás milovat. Vím, že si nezasloužím být u tebe, ale vezmi mě k sobě a posvěť mě v plamenech své lásky. Vezmi mě k sobě a nalož se mnou, jak se ti v té dobrotě líbí, že ti zcela náleším. Amen. O Ježíši, čest. Vím, že si nezasloužím být u tebe, ale vezmi mě k sobě a posvěť mě v plamenech své lásky. Vezmi mě k sobě a nalož se mnou, jak se ti v té dobrotě líbí, že ti zcela náležím. Amen. O Ježíši, čistá lásko, svatá lásko, protkni mě svými šípy a nechej stekat mou krev do rána neposkvrněného srdce tvé svaté matky. O neposkvrněné srdce, srdce matky, sjednotně s nejsvětějším srdcem. O Ježíši, o Maria, vy jste srdce lásky, miluji vás, vezměte mě v sebe, vám patří má úplná oddanost, amen. O srdce lásky, vezměte mě k sobě, vám patří má úplná oddanost, amen.